Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to přečteno za měsíc únor. Únor byl nejkratší měsíc v roce a doufám, že taky nejblbější měsíc v roce, že už žádný jako horší měsíc a prostě nebude. Celý ten měsíc byl opravdu jako až na pár jako světlých okamžiků strašně jako na nic, čemuž teda odpovídá i to čtení. Já jsem toho nakonec jako nepřečetla zase až tak jako hrozně a málo, ale to čtení mi moc nešlo, takže k tomu, co vám tady dneska budu jako vyprávět a jak ty knížky budu hodnotit, tak si připočtěte minimálně půl hvězdičku, u něčeho klidně i celou hvězdičku jako nahoru, protože prostě ta moje nálada, nebo spíš nenálada byla taková, že to čtení jako hodně ovlivnila a to jsem tady měla knížky, na které jsem se strašně těšila a ve výsledku jsem z nich vlastně nebyla až tak nadšená, jak jsem si myslela, že bych mohla být, anebo jak jsem přesvědčená o tom, že bych byla, kdybych tu náladu měla aspoň jako trochu normální, ne takovouhle. Jako první jsem se pustila do stínu o to všoli Poznansky, což je čtvrtý díl ze série z Beatrice Kaspary. Tohle je teda čtvrtý díl a co jsem koukala a v originále, tak žádný další nevyšel, takže to můžeme asi brát i jako závěr té série. Nicméně nefunguje to úplně jako závěr sám o sobě. Jsou tady jako hezky zavázané některé ty volné konce a některé ty věci, co se týče jako osobního života, jsou tady dořešený. Ale kdyby autorka chtěla v této sérii pokračovat, tak jako klidně může, funguje to prostě oběma a směry. Já jsem se na tohle těšila naprosto jako ukrutně a jak říkám, ta nálada prostě udělala hodně jako s tím, že jsem si to zase až tak strašně jako neužívala, že mi prostě myšlenky lítaly jako jinde a chyba byla i v té knížce, protože v polovině se tam prostě jako něco stane a mě prostě baví, když je tam Beatrice a Flovin prostě jako dohromady, když je tam mezi nima ta jako jejich chemie, prostě nějak se tam rozvíjí ten jejich vztah a tady prostě oni vlastně polovinu té knížky vyšetřují každý prostě zvlášť, každý má tu svoji prostě jako dějovou linii, což je pro ten příběh naprosto jako nutný. Víc vám říct nemůžu, protože by to byl spoiler, ale upřímně řečeno mě tohle osobně jako zase až tak strašně jako nebavilo. Mě víc baví, když oni dva jsou jako dohromady, než prostě každý zvlášť, když jede si to svoje. Ale špatný to prostě rozhodně nebylo, tuhletu sérii s klidem doporučit můžu, pokud chcete prostě takový jako jednodušší a hlavně i stylisticky jako hodně jednodušší a příjemný oddychový detektivky, tak za mě určitě ano. Tím nakonec teda dostal 3,5 hvězdičky, ale jak říkám, prostě minimálně tu půl hvězdičku nahoru si jako s klidem přihoďte. Pak jsem přestala číst jako úplně a začala jsem dostávat depresi k té jako kompletní depresi, ještě z toho, že nečtu, což je fakt jako skvělý, když se vám stane. A rozhodně jako to tu situaci jako ještě jako výborně jako zhorší. Takže jsem se rozhodla, že budu trošku jako podvádět a vzala jsem si dva komiksy. Měla jsem tady totiž 5. a 6. díl ságy, který mám půjčený od sestry a mám je půjčený několik měsíců, což u mý sestry vyvolává jako záchvaty smíchu, prostě proč nejsem jako schopná přečíst dva prostě komiksy za půl roku. No prostě tak, ale teď na ně konečně došla řada. Myslím si, že ten 6. díl se zase funguje jako závěrečný díl, ona sága pak ještě dále jako pokračuje, ale pokud v tuhle chvíli chcete skončit, tak jste dostali naprosto jako plnohodnotný prostě závěr toho daného příběhu, který se začal odehrávat teda v té jedničce, což je za mě super a ten konec byl úplně jako skvělej, za mě byl naprosto jako uspokojivý, podle mě se autorům podařilo se s tím jako fakt jako hezky jako vymotat a líbily se mi i takový ty jako změny v těch postavách, že ten, kdo byl jako zloduch, tak najednou zloduch není a nejsou tam ty lidi tak jako úplně 100% jako černobílí, takže za mě jako ano, tohle bylo super. 5 dostala 4 hvězdičky a 6 dostala taky 4 hvězdičky, ale tady si mám pocit, že by to mělo dostat těch 5 jako opravdu jako plnohodnotný, protože za mě jako ten konec funguje úplně skvěle. Navíc tady se autoři opravdu už plnohodnotně soustředili na ten příběh, na ten děj, takže bych řekla, že docela jako ubrali. Co se týče takových těch jako bizarních sexuálních scén a vůbec celkově takový ty explicity, ty nahoty, řekla bych, že toho tam už jako není zdaleka tolik, nebo určitě toho tam není zdaleka tolik, že tady opravdu ten prim už hraje jako příběh a právě tohohle toho explicitního dost často i bizáru je tady poměrně málo. Věřím, že pro některé fanoušky to třeba bude jako mínus, pro mě to bylo rozhodně plus, takže ságu jako doporučuji. No, pak jsem potřebovala něco, abych se jako rozečetla, tak jsem si vzala Probuzení od Amandy Stevensové, což je 6. závěrečný díl ze série Hřbitovní královna, respektive je to taky 3. díl té
volně navazující sérii na tu původní trilogii. Ono se to strašně špatně vysvětluje, ale tadyhle to skutečně tvoří jako jak dobrý závěr té navazující trilogie, tak vlastně závěr celé té série. Pokud jsme trošku jako brblali u prorokovi, že tam ten konec byl takovej jako neúplně jako dořešený, neúplně jako elegantně jako zavázaný, že tam bylo vidět, že si autorka jako nechává otevřený vrátka pro další příběh, tak tady dostanete konečně ten konec, který jste jako chtěli. Prostě je naprosto plnohodnotný, autorka opravdu zavázala většinu těch volných konců, který tam jako doteďka povlávali a řekla bych, že velmi jako zdařile. A je vidět, že tady prostě se rozhodla autorka prostě jako skončit, že dál už to jako pokračovat nemůže, že nám dala naprosto jako jasně a prostě daný konec. Na jednu stranu toho můžeme maličko jako litovat, protože ta série byla prostě skvělá a byla zase jako jiná a taková jako prostě originální v té vší záplavě jako fantazie a urban fantazie a paranormálních romancí, tak nebo i Young Adult, ale tohle Young Adult teda není, tak to působilo prostě tak jako jinak a bylo to prostě něčím jako výjimečný. Na druhou stranu je asi dobrý, že autorka se rozhodla v tuhletu chvíli skončit, protože už nevím, co by tam jako dál chtěla úplně jako rozvíjet a mohla by tu sérii, která jinak je úplně skvělá, pokazit. A jinak je za mě to zase jako skvělý díl. Není tak temnej, není tak strašně hororovej jako právě Hříšník, který se mi moc nelíbil. Svým způsobem jako vytvořila tady autorka prostě naprosto vědomě jako paralelu k Okřídlený duši, což je můj nejoblíbenější díl. Tady to detektivní vyšetřování není jako nějak výrazný, samozřejmě Amélie tady zase jako hledá prostě nějaký jako tajemství, nějakou jako vraždu z minulosti se snaží odhalit, ale furt je to spíš na té paranormální, na té duchařský až lehce jako hororový notě. Samozřejmě je tady i nějaká prostě jako romantika. Jak říkám, kdybych měla normální náladu, tak to rozhodně dostane těch 5 hvězdiček z 5, takhle to dostalo jenom 4, ale já tuhle sérii čtu znova a znova, vracím se k ní, takže jako rozhodně se vrátím i k Probuzení a jsem si jistá, že pak to těch 5 hvězdiček dostane. A pokud jste sérii Vzpětovní královna nečetli, tak určitě jako doporučuju. Ono to není jako dokonalý, je tam prostě spousta takových jako divných jako kliše až jako bebliček, prostě ona tam furt někde jako poslouchá za dveřma, za keřema a prostě stávají se tam takový jako dost blbý, nepřirozený náhody, což pro tu sérii je ale typický, to prostě hold musíte jako překousnout a když to uděláte, tak se vám to prostě jako strašně, strašně odvděčí. A já zrovna na tyhle ty bebličky jsem dost alergická, takže to, že mi to tady nevadí, jako svědčí o tom, jaký jsou jako jinak ty kvality a celý týhletý série, nejenom týhletý konkrétní knihy. No, pak jsem se teda konečně pustila taky do nějakého recenzáku, abych za celý jako krásný únor zrecenzovala aspoň jednu jedinou knihu. A to bylo Everless, panství krve a kovu. Já totiž mám tendenci pořád říkat panství kovu a krve, nevím, prostě nějak mi to zní líp. Tady se mi líbil ten ústřední jako nápad, protože tady je jako ústředním nápadem prostě poměrně jako složitá věc na vysvětlení a to je krev jako čas a jako platidlo. Prostě je to postavené na tom, že můžete krvácet a když krvácíte, tak z vás neteče jako krev, nebo respektive teče z vás krev, ale ta krev znamená váš jako životní čas. Takže můžete vykrvácet prostě den, měsíc, rok, prostě 10 let a z té krve se udělají mince, které potom mají hodnotu právě toho času, takže se tady platí prostě jeden den, jeden týden, měsíc, prostě nebo prostě vzácná mince, třeba už jako roční. A ty mince se dají ale zpátky jako konzumovat, že ten člověk, který je má, tak je může rozpustit, pak je vypije a prostě třeba o měsíc, o den, o rok si prodlouží život. Za mě to, že se vlastně jako samotný to, jakože krev, čas a platidlo mi přišlo super. To, že ale funguje to i zpětně, že se tím ty lidi jako prodlužujou ten život, to už mi přišlo takový, já chápu, tady to prostě muselo být v té knížce, jako jo, ale prostě už mi to jako nepřišlo úplně jako ideální. A vůbec, jako ten nápad je skvělej, ale samotný ten systém té magie není jako úplně nějak skvěle jako propracovaný. Ona autorka zvolila takovou to jako asi pro Young Adult fantasy chytřejší metodu, moc se v tom jako nevejpat a moc to jako nerozebívat a moc to nevysvětlovat. A protože věděla asi, že by se v tom jako zamotala, nebo že by to možná vysvětlit nedokázala, takže radši to vzala tak jako prostě, jako že ono to jako smysl dává a prostě nějakým způsobem to jako funguje, ale jako nesmí se v tom asi čtenář úplně vejpat a ani autorka se v tom radši nevejpala, což myslím, že v tomhle případě je chytřejší. Existují autoři klasický fantasy, který dokážou vymyslet prostě fungování jako magie nebo svět, který je naprosto jako uvěřitelný, že si říkáte, jo, takhle prostě by to fungovalo, i když jsou to kouzla. Jako to je třeba Brandon Sanderson, tam prostě vůbec nechápete, jak ten chlap na to jako chodí, to je prostě tak geniální, dotažený prostě do poslední prostě setiny všeho úplně jako dokonalý, že fakt by to takhle fungovalo, tohle není ten případ.
Ale jak říkám, samo o sobě jako to prostě nějakým způsobem funguje. Já jsem měla větší problém s tím, že za mě ta knížka má jako fakt dobrý nápady. Úplně výborný jako zvraty. Ty zvraty jsou opravdu jako stylem, jako, že by vám z toho měla padnout breda jako na koberec. Jsou překvapivý, jsou nečekaný. I ta romantika, který je tady málo a je taková, řekla bych, na Young Adult literaturu je výsledku vlastně docela netypická, tak přináší taky docela velký zvrat. To je všechno skvělý, ale prostě autorka to jako neuměla podat, nebo celý ten příběh je vyprávěný tak jako hodně pozvolně, tak jako spíš vypravěčsky, takže tam není jako pořádný jako napětí a všechny ty jako odhalení, všechny ty šílený jako zvraty, které tam opravdu jsou a jsou dobrý, tak vůbec jako nevyzněly, protože autorka prostě nedokázala ten příběh nějak prostě jako vygradovat, vyvolat v tom čtenáři skutečně nějaký pořádný jako napětí. Takže za mě Everless panství krve a kovu dostalo teda 3 hvězdičky, ale na ten druhý díl se těším, protože po tomhletom šíleným konci jsem opravdu jako mega zvědavá, kam autorka jako ten příběh ještě chce vést a kam chce vést hlavně některý jako vztahy, protože jako jo, prostě některé věci jsou tam opravdu jako hodně dobrý a hodně zajímavý. Už tu mám teda 2 nebelestristické knížky a dočetla jsem Šedé eminence v evropské historii. Nevím prostě, proč tomu pořád říkám v evropských dějinách nebo něco takového, je to prostě v evropské historii. Tahle ta relativně útlá knížka obsahuje 15 medailonků významných historických osobností. A jsou tam některé jména takový jako profláklejší, jako třeba kardinál Richelieu, který ho vidíte tady na té titulní stránce, nebo třeba Rasputin, Kateřina Medičejská, Himmler, z českých dějin je tam pak Závis Falkenštejna nebo Jindřich z Lipé. Jako pár jmen, který třeba pro mě jako tak profláknutý nebyly, o těch postavách jsem věděla spíš nějaký jako základy, nebo zase ne tolik. Pokud o těch jako postavách, které tam jsou jako zachycený v těch medailoncích, nic nevíte, tak to bude jako fakt dobrý začátek, zpracovaný je to jako jednoduše, velmi čtivě, ty medailonky jsou jako krátký. Jako úplný úvod to stačí, pokud už právě o někom něco víc víte, tak je to prostě jako zbytečný, protože se tam nic nového nedozvíte, ale jak říkám, je tam prostě 15 men, takže šance, že aspoň z poloviny prostě vás to nějakým způsobem vzdělá a obohatí, tady určitě jako je. U mě se to povedlo a jako za mě je to, já tomu říkám tak jako, což je trošku nefér, taková jako lepší Wikipedie, protože rozhodně je to jako věrohodnější, líp vyzdrojovaný a rozhodně jako je to líp napsaný, ale ty medailonky jsou skutečně jako stručný, než aby to mělo nějakou pořádnou jako hloubku. Takže pokud vás jako některý z těch postav jako zajímají a prostě nic o nich ale jako moc nevíte, tak tohle je jako úplný takový jako úvod do toho, kdo byli a co vlastně udělali, je v pořádku. Za mě to nakonec dostalo 3 hvězdičky. A pak tu mám knížku, která se mi takhle krásně jako ježí a lepíkama, a to je Šťastný život od Vila Bouna. Tohle teda patří do seberozvojové literatury a celý je to postavený na premise, jakože štěstí rovná se spokojenost. Autor tady jako pracuje s tím, že štěstí je absolutní emoce a že vlastně jako být spokojený rovná se prostě být šťastný, což je přesně to, s čím jako já se ztotožňuju. Takže tahle ta základní premise a mě jako oslovila a jak vidíte, tak mě oslovila jako i dost velká část té knihy, protože se mi to tady ježí těma lepíkama jak dikobraz. To, že to má různý barvy, to prostě jenom tak jsem to vždycky brala a přilípla jsem to, nemám v tom jako žádný systém, že bych si tam jako růžově poznamenávala nějaký myšlenky a modře nějaký jako jiný. Fakt tom jako není prostě žádný jako systém, ale dávala jsem si tam prostě části, ke kterým se jako chci vracet a který si chci připomínat. Za mě ta knížka je opravdu jako dobrá a jako dobře napsaná, dobře jako uchopená a hlavně praktická, že opravdu ty myšlenky, které tam jsou, jsou jako normálně jako v pohodě zkousnutelný, oslovějí vás a jsou hlavně i proveditelný, prostě není to jako žádný čáry máry fuk, prostě rozhodně tohle všechno jako může člověk nějakým způsobem prostě udělat, pokud bude a chtít. Jsou tam teda 2 části v té knížce, které mě moc neoslovily, buď to bylo tím, že jsem jako fakt měla blbou náladu, anebo tím, že jsem ještě do tohohle jako nedospěla, prostě je to takový, nicméně autor vám jako nenutí, prostě jako že musíte absolutně províst všechno, podle mě ta knížka je dobrá v tom, že si z toho jako můžete elegantně vybrat to, co vám prostě zrovna oslovuje, to, co se vám zrovna jako hodí do krámu, což je trošku jako alibistický, ale prostě ta knížka není žádný jako dogma, jo, není to prostě 10 pravidel, který když splníte, tak budete šťastný, je to prostě nějakým způsobem jako berlička k tomu, abyste si jako některé věci jako uvědomili a začali s nima nějak jako jinak prostě pracovat a začali nějak víc pracovat jako s pozitivním myšlením a vůbec jako celkově s podvědomím. Mě jako můžu doporučit. Tak to už je ode mě všechno, jako vždycky mi dejte vědět, jestli jste z toho něco četli a jak se vám to líbilo a vůbec jak se jako máte. Tak se mějte krásně, čtěte nebo nečtěte a uvidíme se zase příště. Ahoj!
Ješi, pojď sem. Ješi ke mně. Ke mně. Tak já ale nemám piškotek. On přijde a bude chtít piškotek. Tak, jsem ho tady, jsem přilákala na piškot zlo syna. Takže ho tady máte v celý svý zarostlý, smrdutý kráse. Obávám se, že v dalším videu zase bude prostě oholený jako na kost, takže si musíte tady užít prostě tuhletu chlupatou, smrdutou jako kouli, která je prostě absolutně jako sladká a rozkošná. Někdo takhle se ti sedí dobře, jo? Jo. On takhle normálně jako na mě docela často sedává, jo? Že už je prostě pak jak dítě. Jošík se teda netváří, že by chtěl být nějaký úplně jako společenský. On se tam válel, že jo, a teď dostane jíst a pak půjdeme ven na procházku, takže tak. No, dostaneš jíst. Ano, bude jídlo. Bude jídlo. No, bude jídlo. No a mimochodem buďte rádi, že prostě ještě nevymysleli žádnou technologii, která dokáže přenášet jako pachy, protože ten pes opravdu smrdí, no jako pes, ale jako fakt odporně, jako už to ostříhání chce, ale já prostě nesnáším, když je ostříhanej a chci mít furt takovýhodle prostě krásnýho méďu, ale ono už se mu to začíná cuchat a jak říkám, ten pes prostě jako, jakmile mu to takhle jako přeroste, tak začíná smrdět jako fakt. Tak to už je od nás všechno, mějte se krásně a jak říkám, zase se uvidíme příště. Ahoj!